Hele, zkusíme to nejdřív v kreativu, jestli to jde. Dobře, zatím to jde, zatím to funguje. Jako třeba stroj času v této verzi módu nefunguje. Tak uvidíme, jestli to funguje s tím bossem. Seš tam? Já se bojím, že tam je. Dormammu! Přišel jsem vyjednávat! Cože? No ty vogo, fakt, že tady asi je? V této verzi. Oh, tak to se těšte na bosse. Tak na tohle se určitě podíváme.